Tak, čus bus, tady Bertus, vítám vás u dalšího dne pokračování hry 7 Days to Die verze 15, multiplayerová verze s Pepem. Tam pak se mi ztratil. V tom dešti se mu úplně ztratil hodně rychle. Tak, teď makám za ním, musíme k obchodníkovi, jelikož potřebujeme hasák, aby jsme mohli hasákovat. Hele, to je volovo, že? Jo. Kurně. A byla hromádka s olovem zrovna. A ten dešť tomu nedělá dobře. Sakríš. Padaj FPSka. Jo, level 5. Co to tady je? A nějaký zombík na ně seru. Kde se zdržuje? Tam zmizel, aha. Já běhám rychleji než ona. Už to vidí. Teď se to úplně hryzlo na chvíličku. Pak má dveře. Se mě to... Jo, tady není, já myslím, že je tady. Kurva, já si nevzal prachy zas. Tak co pak má pán pěknýho? Pokladně má prd, tam a nic není. Vrkneme se do autíček. Olej. Postel. Na nic tyhle ty věci, úplně. Jo, hezky, pět peněz, tak kde má ten stůl? Teda to je počasí, že bych psa nevyhnal. Ty vole, další garáže. Hele, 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 hele. Aha. Já zapomněl, že tady nejde nic rozbít. To ten pták tu nemá hasák. Jo, železa trochu, děkuji. Au. Co tu máš skvělý? Má tu na predaj jeden hasák. 880 za jeden hasák. Se posral, ne? Já nějak nikde neviděl pracovní stůl. Papír. Pardon. To má hovno. To má taky prd. Aha, tam je osnatý drát. Ten debil tady nemá pracovní stůl a nic. A vidíš to, u tohoto hajzla jsem ho ještě ani nehledal. A vyzerá to, že ho tu nemá. Není tu nic, no.
Vyzerá, že tu pracovný stůl ani míchačku nemá hajzel. To je všechno u toho, co jsem našel jako prvního, a je to docela z ruky. To je debil. On tu nic nemá, kreten. Ten menší má všechno, aj pracovní stůl, aj míchačku. To má akorát tyhle hovadiny. Ach jo. To je štreka s... tady k tomu. No tak já... Jo, to je na hovno, ano. A tyhle krámy na ní neumím používat. Těto krámy, keď je veľa hráčov na serveri, tento krám si môžeš prenajať a nahádzať tam svoj tovar, aby si ho kupovali ostatní hráči. Aha. Ináč není na ní. Tak môžem zpátky domů, anebo i do ty zmrzlý oblasti, kde mám toho druhýho, a ten to tam měl. Ale je to tak na půl na cesta asi. Jo, ale to je dost daleko a prenosovat to u něho nedá. No to ne, to bychom museli vyrazit asi hned ráno radši. No nic, tak jdem zpátky, no. Hajzl jeden. Svítí líp, nebo to je stejný? Ne, asi nic moc. Už by mohlo přestat pršet, je to docela otravný. Hnusnej slivák. Kurník, to uhlie som si neoznačil a neviem teraz, kde som ho videl. Jo, tu hromádku s uhlím, že si niekde videl, jo? To uhlie som si neoznačil a nepamätám sa, kde som ho videl, ale niekde tu nás som ho videl. Ja, co sme šli sem, tak som videl akorát olovo. Borůvčičky. Tam si skoval chlape babo, já nevím, ty vole, hraj ženskou. Ať už neprší. Máš? Jo, ty jsi tady vraždíš. Jelena!
A tamhle je už nějaký Čuchomil. Tak co máš? Nic moc. Další hajzl. Jo. Teď pak tě mám tam někde. To je ta mrtvola. Další, seru na ní. Už dost, už neprš. Jo, teď to dalo 10 uhlí. Já rád kopal, tohle to mě nebaví. Hledat uhlí v těle šutrech. Teď mi to nedalo nic. Na zdraví. Jak jsme daleko, kde to jsme? Aha, my jsme skoro doma. Jo. Tady jsou dvě silnice na sever a jedna na jih. To dalo prd. Tyjo, zmoklej jsem na 91% hezky. Teď to dalo 10 uhlí. Na kolik jsi zmokl? Já na 91%. Abych to ještě neodmarodil, kurňa. Já jen 41. Já mám na sebe ten kabát, ten má 40% odolnost.
Aha, aha, aha. Ten kabát, čo mám na sebe, má 40% odolnosť voči vode. Jo, ja nejaký mám taký, ale nechal som ho doma. Tak kolik máme? 72 železa. To zrovna skrapnu. Trochu kamení, paráda. Tak si ještě nakraftíme tohleto. Wow, to lítá, tyjo. Jo, hezký. Konstruktivon to level 20, jinak krásně to naskakuje. A hraju vlastně třetí den na severu. Olovo teď to dalo. Vždycky to dá jenom 10, no jsem teda zvědavý. Ježišmarja. Až se dostaneme pod zem. Tak. Víčka, pojď. Dříví, no to neuškodí, když tak nějaký strom fláknu. Tohle aspoň dává semena, tuším. 1200, pane. Moment, nemám náhodou normální sekiru. 76. Tady tavíme 10. A tato 11. Nic moc teda. To jsem si teda nepomohl. Skoro stejný jak kamen. To jsou věci. Au, přepadení! Ty hajzle! Jo! Ty jorda, já zrhám domů! Ha! Celá tlupa jich je tamhle! Máš to, ty svině! Zdrhá? Podívej se na ně tamhle. Nebo jdem do nich na férovku. Ruší nás při práci, šmejdi. Ještě zatrefit. Chytili mě, zabili mě a já dostal do tlámy. Jaj, zrovna se mi to seklo. Kurník šopa. No počkejte, svině. Zrovna jsem našel pistoli, už jsem měl plný invent. Chyba, no. Chyba lávky. Tak dělej, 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 dělej. Co je s tím?
To je doba. No jo, doma, doma, kde jinde? Sakra. No počkejte, vy hajzlové. Šup, šup. Pět nábojnic, no. Ale skrapnu. Jo, a mám tady semínka. Zatím hodím taky sem. Rychlý přesun domů. No a to udělám jen dvě a zase nemám co topit. Kurva, jak mě praštil, tak se to seklo a nemohl jsem dělat vůbec nic. To jsem viděl. Zrovna jsem z něj bral pistoli, jsem našel s nábojema. Jdu zkusit nákupní košíky motičkou, jestli to půjde. Jestli to dá mechanický párty. Tak jak to tady vypadá. A Forge Steel, ha, to je náhodně dlouho. No, tady mám ty tyčky. Co ještě vyhodit? Tohle vyhodit. No to sebe už zase nějak moc. Bych mohl nechat doma, ne? Proč to sebou nosím? Dám to sem a je to. Tak.
Počkej, tamhle to světlo nesvítí. Ne. Prdele. Tak světlo, když ho rozfláká motykou, tak mě nedá kromě železa nic. To je pešek, to je na pitaču. 4 hodiny. Na ně z Pepa tady něco šťourá. Musím se podívat. Ještě kdy máme obchod. Obchod je hned tamhle. Jdeme na nějaký nákupní košík. Je tady nějaká dýlina hned. Co je svině? Tohá! Zas mi dala tečku čůza. Aj! To je teda počasíčka. Ty vole, jak ušitý. 5 sklenic, nechci už. To je chumelenice zas. No. Bože. Čekaj, tam je ta benzínka. Se tam zajdu podívat, jestli tam náhodou nebude hasáček. Jo, ten z nich je dobrý zvuk. To je krásný zvuk. Jajaj, tady je... Ne, auto je prázdný. Sakra. Všechno prázdný. Olej! Zase! Blbej olej! Takové hovadiny! Ty vole, dobrý baráček! Je potřeba dovnitř. Pěkně narafičený. Pepo, v garáži je punk na benzíně. Co mi chybí?
4 mechanický party. Kurva! A mimo broučku je zima. Vydrž prťka, vydrž. Jo, dobrá. Pěkně naplněná pokladna. Shotgun schéma. Krátká brokovnice. Už se sem někdo dobejval. Kolik je? 6 večer. To bude, hele, tady už to je otevřený. Vole, to snad ne. Možný. Celý den leje, to snad není možné. Tady otevřeno. A mažu domů. Prdím na to.
Tak dřeva poberu více jak 1000, ale koukám, s tím benzínem to je stejně na prd, jako to bylo. Asi jenom po 1000. Jsi tu? Je. Co? Našel jsem Pong v garáži, ale bez mechanical partu hasák neuděláme. Našel jsem Pong, pracovní stůl, za těma, jak jsou potraviny, nebo co to tady je, prostě kousek odsaď je benzínka a tam v garáži mají Pong, pracovní stůl. No prosím. Teď mít hasák nebo mechanický party, buď rozebrat ho a přenést sem. Jenomže bez těch partů neuděláme hasák a já nevím, jak získat teda ten mechanický part. Jedině je najít, nebo já nevím. Jo, počkej, teď já už si můžu udělat nůž. No, 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Partu jsem ti dal do krabice. Jasný, ale v peci bylo prázdno, hoří zbytečně. Do té pracovné krabice jsem dal 8 kusů partů. No super, že jsi neřekl, že to máš. Ach jo, je to možný. Je to možný. Tady je potřeba 20. Už je 8:30, tak to zase nechám na další den, tu výrobu. Nebo myslíš, že bych to stihl? Já to zkusím stihnout. Makej, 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 makej. Tyjo, ten je ještě hodně protivnej. Tři čtvrtě na 9. Kurva, zrovna tady někdo je. Do prdele. Jo, nevím, o mě paráda. Budu jako pijená. Do piči, co je? Vždyť já nemám Forget Steel. Kurník! Šopa! Nijemné, že jsem si to nevšiml předtím. Ach ne, ach ne, ach ne. Ty krávo. Sportem ku zdraví a tohle invaliditě. Nazdar. Jaj, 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 jaj.
Ach jo. Počkej. Co? Ne, to je postel. No mě jebne, ono je na to potřeba Forget Steel, já jsem si toho nevšim. Co jsi si nevšiml? Že je na hasák, na výrobu hasáku potřeba ocel. Ty to asi nemáš vyzkoumaný ocel, viď? Nerozuměl jsem? Jestli už máš vyzkoumanou ocel, ale asi ne, viď? Ne, ještě nemám. No jo no, tak teda z hasák musíme doufat, že ho najdeme. Jinak prostě se nehnem. Surio Mario Juanes Ferdinando. Mě z toho odvezou. Dělá se tu něco? Ne. Vždy to zbytečně. Takže tady máme zase noc a tímto konec šmitnec. Padla zvadla. A já musím něco ulovit, jinak tady chcípnu hladem brzo. Zítra musím něco chytnout. No moment, ještě tady máme něco. Se to ubere dost vodu, ale to nevadí. Hlavně, že se napapáme. Kolik máš peněz? Já mám 150 i s těma papírovejma. Já mám 1100. Wow, pěkný balík, to by se ten hasák dal koupit. I když to je drahé jako prase. Kde jsi vzal tolika peněz? Jo, 180. Za jeden hasák 880. No, to je děsná pálka. A říkám, kde jsi vzal tolik peněz, co jsi měl takový štěstí? Ne, predával jsem nějaké věci. Jo, takhle, tak to jo. Část olova, část mosadze, ten vrták do Augeru. A ještě nějaké věci, tak to jsem mu popredával nějaké věci, co chcel. No vidíš, už jsme mohli mít Auger, já mám motor, dal jsi mi tu převodovku, vrták je na návod. Co jsem koukal, ten se dá vyrobit. Já Auger mám, ale len šedý. Celý? Našel Auger, kompletně hotový. Aha, tak to jo.
Ale bez receptu ho tak či tak neopravíme. No, to je fakt. Já ho testnu. Benzín mám. Co říkáš? Privolat zombíkou. A jo, ona je noc, sakra. Já ho chtěl jenom vyzkoušet, jak to s ním půjde. A je to celkem bída, no. Tak jo, tímto zas končím tenhle díl. Budeme čekat opět na ráno, aby se mohlo něco dít. Takže čus, bus.